Halo? No, no, tak jsem tady. V ateliéru. No, no já jsem přišla včas, ale pan Soudek tady ještě není. Co? Cože, že mám čekat, no si ze mě dáš prdel, ne? No, ale kvůli tomuhle jsem musela dávat děcka do děcáku. Ale počkej, to, že jsem začínala od píky, ještě neznamená, že tak budu pro nějakého starého dětka svlíkat, ty vole. Co? Že jde o můj kredit? Počkej, já ti zavolám za chvilku. Dobrý den, paní Adélo. Dobrý den. Já se omlouvám, jsem vám za malé zpožděníčko. A jak to, že ještě nejste slečená? Kaťky dolů. Seznamte se, ten váš kolega do hrsti Rozumber. Dobrý den. Já se moc omlouvám, to je omyl. Já se nesvlíkám, já akty nefotím. Já jsem charakterní komička. No. A já jsem akretální Honza Soudek. No, tak ale o akty nejde. A já jsem Honza, ale Soudek. No. A já myslím, že tady z dohrsti se budete náramně rozumět. Nezapomeňte, kšeftu není moc, jo. Takže ještě si to rozmyslete. Dohrsti, jo? A za kolik jste říkal, že je to focení? Michael, Victory Show.